Třetí medaili z olympijských her a byl by prvním solistou v moderní éře krasobruslení po druhé světové válce, který by to dokázal. V jiných kategoriích to dokázala už jenom ruská sportovní dvojice Rodninová a Zajcev a tanečníci Klimovová a Ponomarenko. Bude to tedy připravované volné tango, ke kterému hudbu znovu zinstrumentoval a poskládal Edwin Marton a také nahrál na své housle. Jevgenij Pluščenko zůstává králem ledové arény a bude otázkou, zda jim bude po svém plánovaném návratu na soutěžní kluziště. Do 26. dubna má trvat jeho turné plné exhibic před nadšeným publikem
spolu s Edwinem Nortonem. Pak mají přijít 2 týdny dovolené. A pak už letní příprava na několika různých místech v Evropě. Po krátkém tréninku v Petrohradě. A v září první, nejprve malé a pak už mezinárodní závody. Takový je plán Jevgenie Pluščenka pro nadcházející období, které bude předcházet olympijské sezóně s vrcholem ve Vancouveru. A teď Pluščenko a jeho několik slov